Dobrý den, dnes se zastavíme u obrazu Antonína Slavíčka Večer v Okoři z doby kolem roku 1900. Antonín Slavíček je absolventem proslulé krajinářské školy Julia Mařáka na Akademii výtvarných umění v Praze a jeho dílo představuje základy českého moderního umění. Právě před 5 lety jste měli možnost jeho tvorbu blíže poznat na samostatné výstavě, kterou jsme v naší galerii připravili. Její součástí byl i tento obraz, který souvisí s plenérovými pobyty studentů Mařákova ateliéru na Okoři, nedaleko Prahy. Slavíček zde zachytil intimní krajinný záběr, jehož střed zaujímá hladina potoka. Právě vodní plocha se stala při společném malování na Okoři oblíbeným a vyhledávaným motivem. Slavíček přitom usiloval o vystižení okamžitého dojmu a hlavní důraz položil na světelné akcenty, které rozehrává právě vodní hladina. Nejde zde ovšem pouze o okamžikovost, ale tlumenější barvy nadcházejícího večera jsou zároveň nositelem nálady. Tento obraz završuje tvůrčí období, kdy se Slavíček již jako 30letý stal uznávanou osobností umělecké scény, byl označován za prvního českého krajináře a po smrti Julia Mařáka se ucházel o vedení krajinářské školy. Nakonec se tomu tak nestalo, Slavíček zvolil jinou cestu, vydal se na nová místa a jeho tvorba se výrazně proměnila. Ostatně, jak o tom vypovídá i další obraz naší expozice, který Slavíček namaloval o několik let později v Kraskově.